děvčata. Asi bych vám tak měla přestat říkat, já nejradši říkám lidi. Nicméně, vítejte u dalšího videa, kdy se spolu konečně kouknem do mé překrásné skříně, tady do té druhé, a ukážu vám všechny svoje bundy a košíšky a moc se na to těším. Nicméně, mám pár informací, než se namaluju. Ne, vlastně já se nemaluju, já si dělám tady svoji ranní skincare, handcare a td. Jsem chtěla říct, že natáčení sekáče bylo zábavné, ale moc dlouhavé. Myslím, že i pro mě, i pro vás, takže jsem našla jiný způsob, jak to natáčet, takový trošku víc simple, a myslím, že i pro mě bude lepší, bych jako to udělala, tak jak to uvidíte příště. A taky moje pohledy do skříně bych dělala tak, že bych jako to nedělala jak v těch korzetech a kraťasech. Nakonec se mi to vlastně vůbec nelíbilo, jak to bylo vedle mě na obrazovce, takže dneska to můžete čekat tak jako vždycky rovnou na mě, protože to je prostě nejzábavnější, jak já to mám na sobě, tak já to prostě sdílím, ty emoce z toho kousku, který na sobě mám, a to, jak to je vedle, jak to ještě držím, mi přišlo docela takový jako na nic to komentovat a pak se tam ještě někde předvádět, a to bylo celkem dlouhavý, takže jo, takže to budu dělat tak, jak prostě vždycky, ale chybama se člověk učí, taky to dělám poprvé tady takové věci, takže nemůžete se divit, že prostě to není úplně dokonalý, že jo? Tak jo, já se tady zkrášlím a nesnídám se a potom vám ukážu všechny svoje zimní a podzimní bundičky, ale venku je zima jako prase, takže rovnou schovám i ty tenoučky podzimní a jarní. Tak jo. Zjišťuju, že na snídaní a po ránu mi stačí možná tak nějaký jabko, banán, prostě buď ovoce nebo zelenina. Ani tak jako pečivo se mi nedá moc jako strávit, takže dělám si trošku tady toho mokrého chleba. Říkám mokrý chleba, protože on takový je. Pak si dám ještě dvě rajčata. Myslím, že mi to bude stačit. Protože, myslela jsem, že miluju snídaní, ale už tomu tak není asi. Protože brunch je to nejlepší prostě. Ani ne večeře prostě, nebo oběd, prostě nejlepší je brunch. Miluju. Zase jsme u nás na chodbě. Protože tu se opět odehrává polovina celého děje, jelikož už nějaké bundy mám, část z nich musím zase vrátit do skříně, protože jsou moc leoučký už. Protože venku 9 stupňů nelíbí. A zase jsme si zaužili takových těch krásných 22 a 20, že jo? Začnu rovnou tady kabátkem, co nosím teďka úplně nejčastěji, a je to fakt super hustý kabát. Slyším na něho jenom chválu, je to můj Penny Lane coat, nebo tež takový ten jako Afghan coat. Z dětské sekce nevadí, jakože je dětský, je to na 13leté děvče, ale rukávy dobrý, zvednu to dobrý, a hlavně kapucu. Já jsem si ho manifestovala hodně dlouho, srdce mě trošku první štvaly ty kytičky a vůbec to nevadí, a já jsem původně chtěla černý, co má tohle z toho bílý a má tady jako hvězdičky. I když to byl můj sen, spíš, že jsem to viděla na někom na Reelsku a byla jsem jako děvče, to chci. A mám tenhle a ten mi sluší, myslím, že víc než černý, jsem v něm taková cuta. Takže ten určitě nechám tady po ruce. Ježišmarja, už se dostávám tady k těm bundám, co? To asi nenechám. O bože, moji bomberku Ortel. Tam není nápis Ortel, ale já to ráda prostě říkám, protože koukněte na to písmo. Myslím to ironicky, jo, ironicky. Ale je skvělá, ona je prostě mega hustá. Mega cool. No, je prostě stylová. Takhle. Tu jsem sehnala kdysi ještě, když jsem nakupovala naši, takže jsem ji jako tehdy ještě koupila, ale je to jeden z těch mých posledních nových nákupů.
abyste mi zase něco jako tam nepsali, tak ne, už tam fakt jako nenakupuju. Tu si tady určitě ještě nechám. Pak tu mám vestičku, která mi přišla nedávno. Já ji budu nosit asi do práce. Mám ji z Vinted, je teda původně z New Yorku. A mě v práci zima na krk jak cik prostě. Je tady tu rozkošnou vestičku. Asi vezmu jako fakt už teďka do práce. Jako měla jsem s ní v plánu hodně outfitů, jakože ještě na ten podzim. Ale už to nestihnu prostě, bomby bude zima na ruce jak cip. Ale je skvělá, protože tady ty kožíšky jsou úplně the best. Borka tam prodávala na Vinted nějaká prostě tady takovou vestu, že tady měla jenom dvě přesky, napsala k tomu, že je vintage a hned to stálo 900 €, jo. A tady tu krásnou mám za 140 s poštovným. Rovnou se rozloučím tady s takovou kožinkovou, protože já vůbec nevím, jestli jsem ji jako někdy ještě jako teďka měla vůbec přes to jaro nebo podzim venku. A už je mi trošku větší, protože jsem ji kupovala, když jsem byla taká. Takže já scháním tady takovou bundičku, jo, v S-ku. Ale jako nosím ji právě takhle rozepnutou, což ničemu nevadí, že na ní ale pozdě. Má tady prostě klasika, ostničky úplně malinké, cuté. Takhle. Už je teda odrbaná dost tady, ale pořád funkční. Já furt jako skladuju už třeba 6 let. Nosím ji velice střídně, protože tohle to už je na takový faktor počasí, kdy je prostě po těch 20 stupňů. A to se mě jak prosím, nějak prošvíhá. Pak vytahuju kožíšek, který toho tež netuším, jestli na něho ještě bude vůbec počasí. Je to škropnuté a já mám zimě radši ty jako ty další a je to prostě takový obyčejný černý kožíšek z Mega Sekáče za 240 Kč. Jako. Je to prostě obyčejný ten kožík hebký, jo, takový. S kapuckou, takže si ho tady ještě jako nechám, kdyby bylo třeba víc teplo. Potom tu mám svoji úžasnou grunge parku, totálně jako styl tyho 90. let. Plus teda, jakože je fakt vintage a dává to přímo takový ten messy tambo grunge vibe. Ani ne, ten tambo grunge byl strašně takový uhlazený, tohle je vyloženě grunge. Na to už jako vůbec nemyslím, že bych si ji oblíkla tenhle rok, protože to je tenka, taková džínová bunda. A jak víme, tak prostě džínovina přitahuje prostě vlhko a chlad. Takže tohle z toho už schovám. Tohle je moje džínska s kožíškem. To je přesně tady ta taková ta pevnější džínovina a má kožíšek, takže já si kožíškovou věc ještě tak třeba měsíc nechám venku, však ji potom schovám, protože třeba ve dne může být ještě trošku teploučko a navíc ona je úplně mega stylová. Chci ji nosit, protože je úplně krásná. Minulý rok bylo v říjnu ještě tady, jako to bylo 19 stupňů, já si pamatuju, jak jsem šla v šatech, v silonkách, tady jenom v této bundě ven, jo, jsme šli s kamoškou. Kožíšek nejde se ještě schovávat, tady ta bunda určitě ne. S čím se ale rozloučíme, nebo s kým, je tady ta mega, mega krásná leopardí bundička. S Mega Sekáč 240 Kč. Je to úplně krásná punková bundička. I was made for loving you, baby, you was made for loving me. Nějaký takový jakože vibe z toho mám. Možná bych nosila i místo té koženkové, že to bych třeba už prodala na Vinted, protože je taková, no, ale tahle stá. Je to tak cute. Ta je mega stylová. Tam to se mi potom nikdy nechce nosit, jak se tak na sebe koukám v téhle stí. Juuu, pírko jsem našla pro štěstíčko, krása. Je semišová. Ten červený leopardní křivák prostě. A já už bych ho asi měla skovat, protože mě už není jako takové teploučko. Ale když si dám dlouhý rukáv a šálu, tak možná v něm ještě půjdu někam na nějaký raníčko. No to tak ve dne samozřejmě. A možná si tu nechám, ještě nechci jako úplně schovávat prostě. Myslím, že bych si ji dala, kdyby šla třeba někam jako do klubu nebo tak, ale byl by to jako můj ještě spodní oděv, že jako budu mít tohle místo bikiny nebo trička a na to si dám prostě ještě nějaký ten kabátek. Jako asi to není takový ten svršek, co si jako vezmu, že když jdu ven a potřebuji mít na chodbě, takže asi jo, asi schovám, ale dám ji na
special place, aby byla po ruce, jako třeba nějaká mikina nebo tak. Pak tady mám bundy, který už teď asi nedám. Tohle je můj upíří bunda. Já se v ní jako taková... Tahle bunda je dobrá, když prší. Má mírně balonový rukávice, což já naprosto zbožňuju. Zapínaně jenom na knoflíky. Já nevím, jestli je nepromoková nebo tak. Přijde mi jako pláštěnka. Vypadám v ní ale jak ta druhá matka z Karolíny. Z Karolíny, z Koralíny, omlouvám se všem fanouškům. A mi se strašně líbí tady ten výstřih a ten límec. Ono to fakt dává dost dobrý gothic vibe a... Ano, mi to sluší, si myslím. Je to zrovna jedna z těch černých věcí, který vypadám tak, jak vypadám, to celkem k světu. Protože já v černé jsem strašně dead prostě. Doufám, že na pohřeb, na můj pohřeb nebude nějakou hezkou barvu. Ale mohla bych být třeba... Hnědé se svítivě zelenou, to by bylo masec. Nevím, proč se lidi pohřívají v tak nudných hadrech. Když fouká, je to fajn. Takhle zabalit, no. Apocalypse core? Trošičku? Mám ji taky z mega sekáče. Podívejte se na tu nádhernou tu tagovku. Štítek s růžičkou, amazing. A úchytka na řetízek. Dál tu mám bundu po svém bývalém Dominikovi, tím tomu děkujeme. Je to mega oversize maskáčová bunda. Maskáčové vzory. Moc jich nemám, ale jsou stále v mém srdce. Zdravím Kubu. Protože jsem si vzpomněla, že mám tube top, tak ať ho mám čím štvat, že si ho furt budu potahovat nahoru. A je spíš taky možná ten začátek jara, na začátek podzimu. Na jaro, já ji nosím občas jako i v létě, když trošku pofukuje, když mu začne pršet, tak se ochladí. Má jako kapusu, je to myslím pánské 3XL nebo 2XL, já si tuším z kropu. Krásno, ona to má kapsu. Normálně jsem si to všimla až teď. Poprvé, co jsem mám ty už tak 3 roky, 2, tak prostě si všimla, že tam má kapsu, protože ona je to chodí skrčené, tak se to nevšimla nikdy. Je to stylová maskačová bunda. S tou se uvidíme zase na jaře. Poslední bunda je jedna z mých oblíbených, kterou taky syslím už. Já nevím, jak dlouho mám tuhle bundu. 7 let? Je to bundička z kropu. Je to taková nádherná hnědá, které jsem minule šla do mega sekáče nakupovat. Nevím, co mám říct. Je prostě hezká, strašně. To mi líbí ta barva. I mi tak jako hodně sluší, ale jsem už několikrát prodala na Vinty, bo jsem si říkala, já hnědou nosit nebudu. Taková parka, no, taková kratší, ale je strašně roztmilá. Já nevím, jestli si v ní chci zapínat. Ona totiž má stahovací pásky tady zevnitř, což je jako na jednu stranu, jo, to nejde vidět, a když prostě chceš, aby měl tu bundu jako přivázanou, tak to jenom tak zavážeš. Máš to rozepnuté. No a na druhou stranu je to úplně blbost, protože to je, pak to chceš rozvázat a máš bundu zapnutou. Občas mi to vadí, ale jako nestěžuju si. Stěžuju si furt. Kecam. To jsme jako kapucku. A je taková menší, jo, takže prostě jako... Jako taková fakt jako bundička. Hlavně co se mi na ní líbilo vždycky jako první bylo to, že ona má vevnitř tady takový astecký vzorováníčko, krásný, malinký. Tak jo, už jsem to potřídila, tohle to beru schovat do skříně a jdem se kouknout, co mám teda v té druhé skříně ještě za kabátky, teplejší a bundy. Tak, no tak jdem. Tak, jsem zde. Zase v ložnici, tam na hromadě mám hozený ty věci, co potom schovám do skříně. A tady už mám nachystanou neukázku všichni své bundy a takhle. Je tu zima i vevnitř, tak jsem si na sebe v mezičase, co o tom budu mluvit, přehodila tady mikinku a myslím, že můžu mít na to. Jsou tady bundy od mýho boyfrienda, takže to nic, tady ty dvě. Vám můžu ukázat tuhle, kterou prodávám ale na Vinted, protože... Nějak moc ji nefíluju. Další bundu, co vlastně, je to teda kabát černý. Dlouhý kožich, tady mám taky na prodej na Vinted. Nevím, prostě já nemůžu najít dokonalý černý kožíšek pořád. Tohle už je můj pátý, co jsem koupila a zase ho zbavuju. Jediné, co mám, tak je ten kropnutý, ale ten nepočítám, protože hledám vlastně ten dlouhý. Jsou moje ještě jarní bundičky, tak ty vám ukážu jenom takhle třeba. To je moje punková džínstka, na kterou spíš jako tak sbírám nášivky a DIYuju si to.
Nějak tady hodně je to spíš taková doslova Emily Strange bunda, protože prostě I love it. Jinak tohle je nášivka, která je dělaná z dětského trička, který jsem sehnala na Vinted za 40 korun, takže jsem tak jako nášivku. Tohle to je ze starý sukně a předek je jinak amazing, jo. Nevím, jestli někdy budu nosit, ale to je spíš taková moje památková Hello Kitty, kterou jsem ustřihla z dětských kalhot, ostny z nějakých zbytků, kde je zase Emily Strange. Malinké testo je z toho ze štítku udělané, z trička jsem to všechno ostřihla, že Emily Strange, Emily Strange, Emily Strange. Nášivka z mého starého trička. Tak tu mám ze kšiltovky něčí, prostě nějakého méďu. Pak tady Animal Liberation from Punk's Not Dead, špendlíky. A tak no, jich tam ještě málo, ale možná ještě nějaké přibydou. Nicméně tahle bunda je skvělá v tom, že má vlastně tady kapse vevnitř na telefonek. Takže na koncert si myslím, že ideální, na koncert, na festák, ani na jedno, ale nechodím momentálně, takže tady čeká na svoji příležitost. Mé krásné šustiákové bundy na léto, které už teda mám schované, jak tahle je boží. Ta barva tady nejde tak moc dobře vidět, ale je to prostě úžasná, taková světle tyrkys, opět bledě modrá, ale taková trošku do tyrkysová, adidaska. Je úplně boží, má se roztrhlý rukáv, ale z mega sekáče byla, nevím, za 120 IDK, nezajímalo mě, prostě nádherná bunda, co mi sedí. A pak tu mám ještě takovou šustku do lesa, Lonsdale, prostě obyčejná, černá, co nejde rozepnout, takže má jenom rozepínat tady. No a potom úplně nejvíc stylová, co nosím pořád jenom v letě, Teo Zilla. Pojď. Kropnutá černá roztrhaná džínska a to jako nosím v letě vždycky od nevidím do nevidím tady tu bundu. Pak tu mám, tomu říkám jako do klubu bundy, odrazková kropnutá bunda, kterou mi dala Linda. A ještě jsem neměla příležitost ji někam vzít, takže to je prostě do klubu bunda a tady třpitkavá s balonovými rukavama a s kapucou bundička, tež do klubu, no. Což má tady mírně balonové rukavy, takže miluju. Asi si říkáte, proč si nezkouším ty bundy, protože já si jdu zkoušet jenom zimní bundy, jo? A máte štěstí, už jdem na to, mám tady ale poslední což je velice smutné, ale já scháním ještě tak dalších. Chtěla jsem říct pět kožišku, ale to je moc, určitě scháním jednu tu černou bundu ještě a potom nějaký hodně světlíkový kožich, mi se o něm i zdálo dneska. Tak jo, jdem na to. Na to. Huhu. A začneme tady od té bundy prostě, která je úplně super čupr nádherná. Je to tady ta sportovní proline bunda, mám ji z mega sekáče. Moment, jsem zjistila jednu vadu tady teď, takže se na to musím kouknout. Zavázat to tady, protože mi to tady roztřepilo. A to by nebylo dobré, kdybych to nechala jenom tak. Ona se tak tež tak trošku jako leskne, dává to mega ten 90-kový vibe, což si myslím, že jako může být. Největší problém tady té bundy je ale to, že ona má tady ten zip takhle jako posekle vždycky do té látky. A což mě neuvěřitelně štve, protože prostě se nedá normálně zaprout a musíte tu látku strašně takhle jako držet od toho. Je to teda Proline značka, nevím, jsem říkala. Vnitřek je naprosto nádherně zelený. Venek je taky naprosto nádherně zelený. A tohle není moje klasická barevná paleta, ale tohle je moje toxic palet, jsem říká, a jsem v ní jako naprosto edgy, teď to vypadá, jak kdybych ta jakože byla těhotná, nevadí. K tomu byl ještě pásek a to myslím, že se někde jako vytratil, tak pozoruju, tak je mi čím dál tím větší ta bunda. No už to začíná, už se to zasekává, už tady na jednom místě mám prostě roztržené. Ona je taková dobrá, když těž jako vyšla v někam, není úplně bych řekla jako zimní, protože ona není ani jako nepromoková. Ale má to z košíšek, takže já si dám asi teď ven, protože ona je spíš taková fakt jako na podzim. Tohle by měl být pravej kožíšek, což já jsem teda netušila, ale nevím, asi je to ze sekáče, takže jako odsaď podsaď, jo, jakože, nevím, chtěla jsem říct, je mi to asi jedno, když kůži třeba nesnáším, jakože ten materiál pravou kůži. Taková pofel bunda, která se hodí k mé nedávno koupené pofel mikině.
Takže to je tak dobré, tak jakože někam na návštěvu. Přímo tyto dvě věci na sebe. Super. Další bundička, která už tady nedávno byla, ale já vám ji prostě předvedu v rámci této kategorie a zařazím do této kategorie ještě jednou. A to je tenhle Amazing Miss Posh Bunda. No tu má jenom kapsy takhle? No tak to je na nic, že to nemá v boku kapsy. Já jsem v ní děstě jako cute. Líbí se mi, jak se hýbou ty zipsy. A nejlepší je právě na tom taky ta kapuce. To jde už poznat, tohle není pravý, ono tam to fakt jako je hepčí a hepčí, vždycky si spolu na to slovo hepčík. Tady ta Miss Posh bundička je prostě úplně, že mua. Zezadu tady takový trošku otravný rozparek, ale to nemá. Je krásná, dám si ji taky jakože ven, i když mám trošku strach, nám tady hodně práší a ona je bílá, mám jako docela strach, aby jako si nějak neuškněla moc. Teď se přesouváme na něco, co je jako... Přišla jsem normálně o slova. Tohle je to nejlepší, co jsem si kdy koupila. Je to naprosto skvělý, dokonalý, iconic Cheetah Print Coat. Naprosto, naprosto nadčasová věc, naprosto indie sleaze, stumble grunge, punk, extravagantní, prostě gothic, všechno, prostě alternative piece. A miluju prostě leopardní vzory. Mám tenhle a myslím, že dokud tento se úplně nerozpadne, tak já ho budu nosit. Už je tady trošku opelichaný, ale ne, mě nezajímá prostě. Amazing, prostě jsem v něm úplně, že au, kočka. Já jsem odešla, protože já jsem se vám ani nevšimla. On přišel, můj přítel, my se dívedle a on tak naštěstí to neposlal. Ani to bylo nějaký divné, že by si kočky až tak otevřely dveře. Každopádně mám celou dobu otevřené dveře já a možná se trochu stydím. Na to, že pozdě se před mě stydět. Mám tady poslední kabátek. Ten není až tak, že by se nějak cítila jak v tom leopardím, ale je mega stylovej, protože má takový vzor prostě krásný, aby všichni jako věděli na první pohled, co jsem zač, jo? No, ale takový, víš co, fake Louis Vuitton kabát. Mám z nějakého sekáče, který už je zrušený v porubě, byl za 400. To se nosila jako ku podivu v zimě hodně často. Až se sama divím tomu, jako... Protože on jak je široký, tak pod něho se dá dát ještě spoustu vrstev. Takže ani jakože není, nejste v těm jakože, tak jakože nacucaní. Takže asi tak, ale teď se s váma loučím tady s tím Louis Vuittonovým kabátkem. Jdu se chystat do práce, protože vždycky tady ta videa no, natáčíme před prací. Abych to pak mohla v práci stříkat, protože tam mám pokud co dělat, takže asi tak. Každopádně mějte se hezky. Díky, že se díváte, že vás to ještě nepřestalo bavit některé, ale že vás to některé začalo bavit.